Ve světě nemovitostí se pohybuji od roku 2013. V té době jsem se rozhodoval, kam povedou mé další kroky, a když jsem se rozhodl pro obor realitního zprostředkování, hledal jsem takovou realitní kancelář, která bude splňovat především dva mé požadavky. Bude patřit k těm zcela nejlepším v České republice, s prokazatelně nejlepšími makléři, kteří na českém trhu působí. A bude mít propracovaný systém vzdělávání a vedení makléřů, které mi jako začínajícímu makléři pomůže dostat se rychleji na vrchol. Už v té době pro mě byla kancelář Remax Alpha jasnou volbou a do dnešního dne jsem přesvědčený o tom, že to byla volba správná. Jako začínající realitní makléř jsem kolem sebe měl množství kolegů, ke kterým jsem mohl vzhlížet, učit se od nich a snažit se dorovnat jejich profesionalitě a výsledkům. S odstupem času však přičítám právě zkušenému vedení v mých začátcích, že se mi nyní také podařilo postupně dopracovat mezi nejlepší realitní makléře sítě Remax. Přesně to mě naučilo být lepším obchodníkem, realitním makléřem a podnikatelem obecně. A právě to nyní chci předávat svým kolegům a udělat tak ze začínajících makléřů makléře skvělé a ze skvělých ty nejlepší. Tak do toho pojďte s námi.